Ahoj. Dobrý den. My jsme pár turistky a chceme vám ukázat několik triků. Jo. Jak se skáče. Ale tady ten mluví, ale co to vůbec neumí. Já dělám si srandu to. To je nejlepší parkourista na světě, vole. Tady ten je. Opica. A my vám řekneme naše přezdívky, takže já jsem Larry, tohle je Jake, tohle je Robert. Opica. Opica, no. My budeme skákat tady přes to, sedí. A my budeme skákat na dělat pár tuto. Můžeme jít na to. I'm gonna get you, get you, get you, get you.